Co se ti stalo, jsi zase řídil, Pablo? Ne, řídil, Fernando. Drž tu ruku nahoře. Seru na tebe. Co jsi to řekl? Uklidni se, vole. Pablo, nebuď agresivní, ty vole, máme návštěvu. Nedělej, vole, normálně nějaký ukopený záběry, kurva, jo? Jo, vidíte, se, vidíte snad mě, že bych se vlastně prdel? Vidíte, že bych vás disrespektoval, že bych zneužíval svoji pozici? Já jenom chci, aby jo, to fungovalo to tak, děláš, jak Pablo. To má. Jo, a to, vole, takový to tvoje, vole, dej mi tako, sežeň mi jídla. Marry, sežeň mi jídla. Marry, neřekl jsem, že se ani nehnete? Já jsem se nehnul, pane. Ne, protože stojíš úplně jinak a jsi kus od toho, že